Jak věřím, stalo se už v případě Vortexu příjemnou tradicí, že vám představujeme osobnosti, které jsou zajímavé a ne vždycky na první pohled musí mít nutně něco společného s hraním, a přitom je tomu nakonec naopak. A to je právě případ dirigenta Martina Šandy, kterého vítám u nás ve studiu na rozhovoru. Tak dobrý den všem a já vám především děkuju za vaše pozvání. Je to pro mě velká čest. Vy tady nejste náhodou. Naším tématem našeho povídání je koncert herní hudby, který se uskuteční v pátek 8. června. Povězte nám o té akci víc, představte nám ji trochu. Tak, ty koncerty jsou dokonce dva za sebou a opravdu je to 8. června v Obecním domě ve Smetanově síni. Dalo by se říct, že je to vlastně nejprestižnější koncertní sál u nás. Vlastně celý koncert bude ještě provázený projekcí, tak trošku exkluzivně třeba na rozdíl od jiných takhle prováděných koncertů. A vlastně celý nápad tenhle koncert a vůbec tenhle projekt uvést vznikl vlastně od pořadatelů festivalu Prákon 2018, který proběhne poslední 3 dny v září, vlastně poslední víkend v září 2018. Všechno vlastně probíhá na výstavišti Praha v Holešovicích, kromě vlastně tohle koncertu, který je vlastně takovou lehce hudební ochutnávkou toho, co vás pak může čekat na festivalu. Takže takový předvoj. Přesně tak. Můžete nalákat, jakou hudbu, jaký skladby konkrétně, z kterých titulů na tom koncertu posluchači uslyší a jestli program obou těch koncertů zmíněných bude stejný? Program bude stejný u obou dvou koncertů, protože bohužel kapacita sálu není zase tak obrovská. Takže aby jsme uspokojili všechny, tak ty koncerty děláme dva. A snažili jsme se vybírat, nebo ani ne tak já, ale hlavně kolegové, kteří opravdu se v těch hrách vyznají, protože já se přiznám, že jsem trošku zamrznul před 10 lety u první řady Mafie Vietkongu. A teď se k tomu zase postupně vracím zpátky. Takže snažili se vybírat to nejlepší best of za posledních 10 až 15 let. To znamená tituly jako Super Mario, Zelda, to je taková ta herní klasika, kterou si pamatuju ještě i já. Samozřejmě z těch novějších třeba Zaklínač, Trojka, kde bych třeba navázal, protože kapelu Percival, kteří vlastně dělali soundtrack k Zaklínači, k Trojce, budeme mít i na koncertě v rámci Prákonu 2018. Takže tam vlastně můžete slyšet i naživo kapelu a naživo i kapelu orchestr se soundtrackama ze Zaklínače. Já si myslím, že spoustu hráčů musí napadnout otázka, kterou teďka položím, a sice jak vy jako odborník vlastně hodnotíte tu herní hudbu, nakolik je podle vás kvalitní ve srovnání třeba s filmovou hudbou nebo klasikou jako takovou, na kterou se nejčastěji chodí pochopitelně na koncerty, když někdo říká, jdu na nějakou vážnou hudbu. Jak si vlastně tyhle ty moderní klasické skladby stojí? Tak já za prvý razím takovou tu tezi, že hudba je jenom jedna. Ať je to klasika, ať je to pop, ať je to rock, je to prostě pořád jedna hudba. A je tak docela celkem úžasný, co se vyvinulo z toho Bacha, Mozarta, Dvořáka až do dnešní podoby. Pořád je to vlastně jedna hudba, jsou to jedny tóny, akorát jinak zpracovaná. Takže tady vlastně diváci můžou vidět vlastně tu herní klasiku hudební v podání symfonického orchestru a sboru. A co se týká kvality, my projekty filmové hudby děláme, dělali jsme a ve srovnání s tou herní hudbou musím říct, že je mnohdy kvalitnější než ta filmová. To je určitě něco, co asi leckou může překvapit z diváků a příjemně potěšit. Co obnáší příprava na takovýhle koncert? Protože vy jste sice zmínil to, že některou tu hudbu jste znal, ale předpokládám, znal jako posluchača, znát ji jako dirigent, jako hudebník, to je ještě trošku něco jiného. Můžete zkusit lajkovi, jako jsem já, přiblížit, jak vlastně se na ten koncert chystáte, jak studujete ty jednotlivé skladby a jak se to pak nacvičuje s tím orchestrem? Jak říkám, ta hudba je hodně podobná filmové hudbě, je, řekl bych, že je kolikrát i emotivnější. Že v té hudbě je mnohem víc emocí i právě ve spojení s těma trailerama. Takže ty skladatelé, řekl bych, že se s tím dávají i trošku větší práci než jenom s tou filmovkou nebo seriálovou, která dost často už zavání takovou tu nízkonákladovostí, což teda u těch her se dá i docela často vyloučit. Když vemu, že třeba Hans Zimmer, který vlastně velice známý skladatel, dělal soundtrack pro Crysis 2, tak už i samo to vypovídá o té kvalitě a přípravy. Přípravy jsou docela náročné. Je to opravdu stočlené těleso, včetně sboru, které bude na pódiu. Máme vlastně celodenní zkoušky přípravné před koncerty,
byla potřeba připravit notové materiály, které se těžko schání, takže se připravovaly aranže, které vlastně téměř 100% vychází z originálů. Některé věci, jako třeba Mortal Kombat, jsme poupravili, připravili vlastně do té verze symfonický orchestr, ale musím říct, že v rámci toho orchestru tam máme i rytmickou sekci, to znamená spousty bicích nástrojů, takže myslím si, že diváci budou příjemně překvapeni, co z toho může vzejít. A jak říkám, pořád je to jedna hudba. Ta kvalita českých hudebníků asi musí být poměrně vysoká, protože spousta hráčů si určitě měla možnost všimnout, že v minulosti, ale i tý relativně nedávný, se často herní soundtracky nahrávají tady u nás. To je asi dobrá vizitka pro to, jak tady, jakou úroveň to má. Určitě. I my sami jsme byli osloveni pro turné projektu Final Fantasy, s kterou vlastně v roce 2019 jedeme turné, což je vlastně ještě ve větším obsazení, ale samozřejmě ty koncerty jsou ve velkých halách typu O2 Arena a větší. Takže takhle vlastně připravujeme evropské turné přímo s tímhle projektem Final Fantasy. A je to pravda, natáčí se spousta soundtracků tady v Čechách. My jsme třeba s kapelou Corvus Corax před 5, 6 nebo i více lety natáčeli soundtrack k Dragon Age. A i tenhle soundtrack doufám, že uslyšíte i v rámci Prákonu, protože Corvus Corax jsou vlastně headlinerem posledního nedělního koncertu. Jedna z věcí, o kterých jsme se tady bavili s kolegy, než jsme začali natáčet, je vlastně téma, který může působit teďka tak jako trochu nedůstojně, ale stejně se to dovolím načnout, a to je vlastně způsob, kterým se třeba lidi oblékají, když na takový koncert jdou, protože já jsem si v minulosti několikrát všiml, že když se konají takovýhle koncerty a jsou zaměřený třeba na filmovou hudbu, o který jsme si povídali, že ta kultura právě třeba toho oblíkání a toho chování je často nižší než na klasickém koncertu. A vím, že některým návštěvníkům to vadí, jiní zase říkají, tak to zase patří k tomu, na čem jsme. Vy sám samozřejmě jste na takovýchhle akcích pohybujete a znáte je už z minulosti. Jak to jako hodnotíte jako účastník? Je to pravda, že občas ten dress code by měl být aspoň trošku dodržený. Bohužel se nám stává, že občas, když děláme abonentní koncerty, klasiky v Obecním domě, tak nám hlavně zahraniční návštěvníci jsou schopni přijít na koncert třeba v žabkách, v kraťasech. Protože přijdou prostě zvenku, protože někde prostě z ulice. Protože přijdou, anebo byli někde předtím a pak stíhají koncert, už se nechtějí převlíkat. Já si myslím, že trošku ten dress code by se dodržovat měl, aspoň prostě v rámci nějaké základní slušnosti. Na druhou stranu, když doprovázíme třeba rockové kapely nebo metalové kapely typu, já nevím, Sabaton, s kterými jsme třeba spolupracovali, hrajeme s nima na festivalech nebo děláme evropský turné ve velkých halách, tam ten dress code zase je to úplně o něčem jiném, takže i podle toho ten dress code bych viděl podle typu koncertního sálu, typu akce, typu koncertu. Je to různé, ale na druhou stranu my jsme spíš rádi, že přitáhneme ty návštěvníky, ty diváky a dokážeme jim zprostředkovat vlastně tu hudbu, ať je to jakákoliv hudba. Z druhé strany mě napadá, že aby to nevyznělo tak, že jako vlastně někoho kritizuju za to, že dejme tomu vyrazí na ten koncert v mikině, si říkám, že možná mladší diváci nebo diváci, teda posluchači, kteří vyrazí na takovýhle koncert, že možná víc to prožívají, že třeba víc projevují emoce, že na koncertech té klasiky je to možná takový jako usedlejší, že si lidi říkají, to se třeba nehodí zem k tomu prostředí, zem k té hudbě, že se nechávají trochu svázat konvencema, i když, co já vím, možná zbytečně, protože ta hudba je taky hodně emotivní a měla by v nás probouzet nějakou radost nebo něco takového. Je to tak, že třeba na těchto těch koncertech lidi jako víc tleskají nebo víc jako povzbuzují, jsou nadšený, dávají víc najevo tu radost? Je to pravda, nám začíná chodit na koncerty čím dál tím víc právě mladší generace, což je hrozně příjemný. Jo, na rozdíl třeba od jiných těles nebo od jiných uskupení. Je to opravdu příjemný hrát vůbec i pro takhle mladší publikum a máte pravdu, ty emoce dokážou vyjadřovat prostě mnohem přirozenějiš, nejsou třeba tak usedlí jako ty starší. Je to příjemnější tomu mladší publikum, ale tím samozřejmě nechci říct, že starší generace rádi nepřivítáme, naopak. Vy sám, tím, že jste do toho teďka začal víc pronikat, říkáte, je to pro vás takový jako comeback trošku k hraní. Už jste si třeba vybral nějakou hudbu, že se vám zdá oblíbená na základě té práce a že si ji třeba poslechnete i mimo právě přípravy na koncert? No, já to řeknu upřímně. Já tím, že v té hudbě jsem od rána do večera a když mám třeba dělat teďka aranžmá nebo orchestrální instrumentaci pro různé kapely, tak pro mě já prostě hlásám, že ticho léčí.
Takže když to jde, tak já mám nejradši ticho, klid, abych se trošku od toho odpočal, protože upřímně řečeno, když skáču vlastně od klasiky přes rock, metal, což třeba teďka připravujeme aranžma a vůbec program pro Prákon, pro celý ten festival, je toho hrozně moc. Vy jste už ten Prákon načal na začátku, můžeme se k němu ještě na chvilku vrátit, že byste nám, ačkoliv on se koná až na podzim, trošku naznačil, co víc nás tam čeká, jednak z té hudební sekce, kterou vy máte na starost, a můžete klidně i naznačit z něčeho víc. Tak celkově o Prákonu by vám spíš mohl tady určitě hodiny a hodiny povídat vlastně hlavní producent, pořadatel, což je Standa Adámek. Já spíš nesu odpovědnost za tu hudební sekci, kde spolupracuju. Je to, jak jsem říkal, je to třídenní festival, začínáme 28. září, což je pátek. Pro nás je to ještě dobrý, že to je státní svátek, takže vlastně pro Čechy je to o to lepší, že prostě tam mají den, už ten den celý volno. Končíme v neděli, 30. září. A vlastně celý ten festival je tematicky rozdělený, každý den je na trošku jiné téma. Snažili jsme se právě i každý den udělat trošku jinak i tu hudební sekci. To znamená, na ten první den se můžete těšit hlavně na české kapely, což jsou třeba UDG, Jakub Děkan, Atmo Music, Vašek Neubarta. Pak samozřejmě máme ještě připravené další kapely, ale to bych nechal až trošku jako překvapení na později. Samozřejmě máme tam velké zahraniční kapely, velké jména, ale to bych nechal až trošku na později. Takové trošku překvapení. V sobotu tam se zaměřujeme trošku na takový metal. Jako headliner je tam kapela Clawfinger, švédská, která bude i za doprovodu orchestru. Vlastně orchestr bude doprovázet ještě i trošku je to industriální metal nebo rock, což je kapela Megahertz německá. A další kapela z Rakouska, Vision of Atlantis, což je takový ten trošku typ kapely Nightwish, se kterýma třeba jeli i jako předkapela. Takže tyhle vlastně tři kapely doprovázíme. A v neděli, tam jsme zaměřený na ten středověk, tematicky je to vlastně Hra o trůny, celý den zaměřený. A tam máme hlavní kapely Elfenthal, což je projekt Johna Kellyho z Kelly Family, ale nechte se mýlit, nemá to s tím nic společného. Je to kapela, kterou mají se svojí manželkou, Maite Itoa, a je to takový ten keltský rock, moc hezké na poslouchání. Pak tam máme samozřejmě Percivaly, se kterými se budeme snažit udělat co nejvíc soundtracku ze Zaklínače. A končíme s headlinerem, co jsou Corvus Corax. Což je opravdu takový ten středověký metal. My jsme měli s nima tu čest dělat třeba na festivalu ve Wackenu před několika lety. A musím říct, že jsme začínali ve 2 ráno a na tom koncertě bylo asi 250 tisíc lidí. Byl to neuvěřitelný zážitek. Takže asi tak bych vám přiblížil tu hudební sekci. Samozřejmě bude tam spousty ještě dalších kapel z celého světa. Budou tam třeba z Ruska, tam budou Edisy, z Portugalska, Cornaluza. Máme tam kapely z Francie, ze Španělska, takže máte se na co těšit. Rozhodně to zní moc zajímavě. Vy sám taky komponujete? Komponuji, ale hlavně dělám aranže. Aranž má instrumentaci, to znamená, spolupracoval jsem třeba i na několika filmech jako instrumentátor. Z těch českých to byly, co mi nejvíc přirostlo k srdci, byly třeba Tři sezony v pekle, kde jsem měl tu čest dělat s Filipem Jelínkem. Dál se vlastně na té hudbě účastnil třeba Dan Barta. Tuším, že ten film získal 2 nebo 3 české lvy. Takže to byla taková, je to krásná vzpomínka, krásný zážitek. Kdyby vás nějaký vydavatel nebo vývojář oslovil s nabídkou právě, abyste se podílel na hudebním doprovodu k jeho titulu, je nějaký žánr nebo typ hry, který by vás zajímal, že byste říkal, preferuji třeba horor, protože se mi líbí, já nevím, hudba, která má posílit strach ve hráči? Tak já takhle vyhraněný nejsem. Určitě by to byla pro mě úžasná nabídka, zajímavá spolupráce, ale že bych byl nějak vyhraněný, to určitě ne. Jo, i s tou hudbou, kterou já prostě musím předělávat, ať jsou to různé kapely, různé aranžmá, tak jsem zvyklý prostě pracovat
s čím přijde. Už jste říkal, že ticho léčí a jste nepochybně velmi vytížený člověk a přesto se zeptám, jestli tenhle ten návrat těm hrám prostřednictvím té práce třeba nějak povzbudil vaší chuť vrátit se ke hrám i aktivně a něco jste si zahrál? Určitě. Já jsem se ke hrám vlastně dostal díky svým dětem, tím, že jsem pořídil konzoli PS4. Vlastně co mě uslovilo, tak byl právě Zaklínač. Takže musím říct, že díky Zaklínačovi se k tomu vlastně vracím zpátky a už to má takhle krásně ty návaznosti na všechno dalšího. Na to konto vlastně jsme oslovili Percival na Prákon a jak říkám, ta hudba mi opravdu překvapuje čím dál tím víc. Existuje něco závěrem, co byste chtěl dodat jako pozvánku na ten zmíněný koncert, který se uskuteční v Obecním domě nebo na Prákon, na co jsem se zapomněl zeptat? Tak určitě bych moc rád všechny pozval na tenhle koncert. Bude to opravdu úžasný zážitek. Můžete se těšit na stočlené těleso na pódiu nejprestižnějšího sálu, nejenom v Praze, ale vůbec u nás, vlastně v krásném secesním Obecním domě. Díky partnerům a vlastně díky i mediálním partnerům, což je pro nás třeba pořád Replay, můžeme vlastně provádět tohle s projekcí. Dobrá, moc krát děkujeme za rozhovor. Mm-hmm. To byl dirigent Martin Šanda, který se postará o zmíněný koncert v Obecním domě. Pokud máte rádi herní hudbu a není vám cizí, tak určitě na tuto akci zavítejte. Zní to jako moc zajímavá událost, kterou bychom si neměli nechat ujít jako hráči.